Ahoj gambleři a gambleřice, vítám vás u dalšího a možná už posledního let's play, nebo ne úplně posledního, ale příběhově posledního let's play z hry Assassin's Creed 4 Black Flag. Vypadá to, že dneska už by mohl být konec, když se blížíme k zabití toho posledního templáře a nějak zjistil, kde je observatoř, sice nevím jak, ale prostě se tam dostal. Takže my jedeme za ním, ale jeho lodičky, nebo lodička, aspoň vidím zatím jednu, to tady hlídá, takže ji budeme asi muset potopit. Ještě předtím, než se tam dostaneme, což doufám nebude tak velký problém, protože naše Kafka už je skoro elitní loď. Jako vážně od toho začátku, co jsme začali, naše Kafka je totálně jiná, úplně dost lepší a doufám si říct, že je nejlepší malinká loď na tady tom celém moři. Tak, ale nejdřív musíme potopit tady tu loď a pak se může vychoubat, že je fakt dobrá. No, teď vidíte, jak potápíme takový velký lodě jednoduše. Už je docela dost poškozená. A to jsme teprve začali. Pojďte naší Kafku. Taky to je samozřejmě o kapitánovi, že jo? Jako náš kapitán Edward Kenway, takovej Jedi. V tom brněním teďka. Pak já mu teďka začnu říkat Jedi, protože v tom vypadá opravdu jako Jedi. Jak se to ani říct nedá. Prostě je to Jedi. Ať chce nebo ne. Majský Jedi. No ale loď bude za chvilku dole. No a je to. Loď jsme vyřídili. Ale nalaďovat se na ní nebudem, protože to je zbytečná ztráta času. Ale tam je nás ještě jedna. Taky taková veliká. Když se si taky budu muset zbavit teda, no. Bohužel je mi to líto, ale ještě to musím trochu prodloužit a zdržovat to. Jsem se netrefil, jak je to možný, sakra. To nechápu. Dobrý. Tak, tady jsme trefili aspoň. No, já jsem se moc dobře netrefil, ale... Takovej dír, tyjo, to je... No a další a další, aha, tam teďka. A kajkajem ještě vystřelíme díry do zádě a... No vidíte, jak už je skoro potopená. A bez problémů, to je samozřejmě naší Kafkou a samozřejmě i kapitánem. To jsem dneska já teda kapitán, ale... Jak to je... Edward Kenway. Tak a my jsme teďka... Ty obě dvě lodě nechali za sebou a vrhneme se na ten poslední úkol. Ve kterém doufám už zabijeme posledního templáře a nejspíš dokončíme tedy celou tuto sérii. No a ne, ještě neukončíme, že jsem vám slíbil ty meče, takže ještě udělám speciální díl, kde dokončíme teda asasínské kontrakty, aby jsme viděli ty pistolí meče, to je zač, protože já jsem to docela zvědavej a tak se s vámi o to taky podělím samozřejmě. Myslím, že jich zbývá už jenom 6, takže z jednoho dílu myslím, že vejde. A když ne, tak bude prostě delší, no. Jo, moc a kontrolu a to se vám nelíbí. That makes sense. There was a trial
Budíš, no? Tak naše kamarádka to asi pochopila. A my si teda musíme dostat na břeh. No a to musíme bohužel doplavat. Jinak se to nedostaneme asi. Tu skočí někdo za náma? No, bude s náma, jo? Ty brďo, to jsem teda nečekal. Ale budíš. Já jim pojď s náma na dobrodružnou výpravu. Jo, asi jsou v džungli fakt schovaný, protože nikdo vůbec není, jenom krbové na pláži. Jdeme si piknik? Asi ne, co? Škoda. A to bude si ta loď, s kterou přijel ten Torres, nebo jak on se to jmenuje. Vlastně ten, já myslím, že to je Španěl. Jo, bude Španěl, to bude určitě. Takže dostan se do pozorovací místnosti, to je pěkný. Takže půjdeme do nějaký místnosti někam někoho pozorovat. Co tam dělají, no? To mě taky zajímalo. Vypadá to, že někoho vraždějí. Aha, to asi neseberu, to bych musel jít tamhle a to já teďka na to kašlu. Ježíš, kam to jdeš? Ježíš, co to děláš? Já jsem chtěl jít přece takhle sem. Takže tady řekou, ježiš, takových mrtvejch. Domorodci, chudáci, nemůžu ti nějak pomoct, asi ne, co? Jo, pojď to vezmeme, třeba dáme tudy. A pojď, Jedi, Kenway. Nemáš světelný meč, to jsi nechal doma, co? Hehe, smůla. Opatrně potichonku. Je pak je naše kámoška, nikde ji nevidím. To je zvláštní. Takže asi by jsem se měl asi dostat někudy, tudy má tam dojít. Takže já se dám pauzu, protože mě někdo volá, tak chvilku počkejte, chvilku strpení. Dobrý, jak už jsem se zpátky, volala mě mamka, ale už volala zase. Jsem mi to vzala a to hnedka položila, no, takže omlouvám si. Tak už jsem zpátky a doufám, že už nikdo volat nebude. Takže ani kapucu už nemá, no, to je škody. No, takže mě volala mamka a tam mě sobě prostě vyřizovala, to není nějaké důležitý. Teď se musíme dostat teda za tím, jak on se to jmenuje, Torres, nebo tak nějak. Takový to divný jméno prostě, no. No, asi divný není, no, prostě španělský jméno, klasický. Tak. Tady tu cestu už jednou jsme prošli. Sice trošku jinak. Nech domorodce bejt. Je to jasný, jo? Ale naše kámoška se tady objevila. Osvobodíme domorodce. Co nám pomůžou? Ale pomůžou. To jsme pomohli my jim, tak oni pomůžou nám. To je pěkný. Tak už tam skoro jsme. Tak a jsme to, kde to jsme? Jo, už tady kousek od té observatoře. Nebo... Brdo, to tady je? Mě taky zajímalo, Kenway, co to je, pověz nám to.
Se musíme dostat tamhle někam nahoru, jo, tady tou cestou třeba. Jo, tady to byla taková ta divná cesta, už si vzpomínám. Ježišku, nepadejte. Tak, hople dolů. Už tam bude, vypadá to, že už jo. Jo, takže už jsme tady u té observatoře, už zase po druhý. Jo. Jo, tak hlídej. My to tam budeme s tím vyřídit. Asi, nejspíš, doufám. Ty jo, co to je? Co to za bylo? Tak, my se máme dostat tamhle někam na druhou stranu, ale... Asi nebudeme se skočit. To mi jsou věci. Kam, co tady? Nevím, asi se projdu nahoru. Takhle. Aha, už chápu, proč jdem nahoru. Skočím. Šikovnej, Kenway, šikovnej. Jo, jsme tady. Máme zabít tohle, tam z toho templáře, tak jdeme k němu. Ale ne, se mi nelíbí tohle. Ale vůbec. To je jako zajímavý, tyjo, ještě jí. Saka granát, uteč, Kenway, uteč. Ne, tam to jde může, nebo schoříš. Co to je tady za kouzla? No, jen si ten granát vychutnej, kámo. Jsi si tam hodil. Počkej, já se ti zbavím, já ti dám. Ty brďo, ještě by dá... No, to snad ne. Uhni se mu a střel ho. Střel toho parchanta. Výborně, Kenway. Jsi šikulo. No, ale jak my se dostaneme tamhle zatím, to fakt nevím. Jo, hele, tady je nějaká cesta. Skočí dolů. Ježišmarja. Se všechno hejbe. To jsou věci. Kudy tam jít? Asi tudy, co? Ne, to jsem taky nedostanu. Kudy se to mám dostat? Já vůbec nevím. Tamhle tudy? Asi jo, ale... Tak to být asi přesně nemělo. Aha, tudy, hele. Nějaký tyče tady. Jde synchronizně, co se pak se stalo? Ty brďo, no tak ještě jednou. Kde to pak to sem? Jo, tady v těch tyčí, tak aspoň je to.
Tak, nahoru, no nevím, jako jsme teda prvé spadli. Ale... Teď jsme to... Ježíš, bacha! Už asi chápu, proč jsme spadli. Tak jo, jako se mi to sem povede. To by bylo opravdu ošklivý. Tak, naposled doufám. Proč se to pustil? Chtěl jsem jí zazmáť, sakra! Proč se sakra pustil? To fakt nechápu. Proč se pouští, sakra? A ti půjdeme jako... Půjde to dát také víc na stranu, jo? Tak a ať se drž, ale. No a vidíš, že to jde. Tak my to tady zkusíme nějak teda opatrně projít. Honem, Kenway. Já nevím kudy. By nás vlastně něco neusmažilo náhodou. Tak honem nahoru, honem. Dobrý, tak teď to nás tady neusmaží teďka. Ne, čekej, Kenway, čekej. To by tě pěkně asi usmažilo. Hopla. Tak, opatrně, zkusíme projít, tady nás nic neusmaží, to tak vypadá. Tak, jsme někde na nějakým... se všechno znáší, takový kouzla, čáry. Nevím, co s tím dělá, sakra, se rozbil, co? No, a my co, kudy? Jo, hele, tady. Tak, kudy si tam leze? Jo, ale tady... Tamhle a... Jo, on se brání. Tak tam jít asi... Ať se k němu přibližuje. Já jsem ten štít, sakra. No, co to je? Tam kolem toho je štít, sakra, co použijeme? Tak zkusíme ho zastřelit, ne, zkusíme ty oštěpy na laně. Jak se to používá, sakra? Tak, ale trochu blíž k němu, prosím. Se používá F-kem, co? Toho zabijem. Doufám, že se... Jo, dobrý, povedlo se. Killing you rights a far greater wrong than ever I did. That you would see all of mankind corralled into a neatly furnished prison, safe and sober, yet dulled beyond reason and sapped of all spirit. So with everything I've seen and learned in these last years, I do believe it. Where your convictions, man? Suit you. Díky, kámo. Stal jsem se totiž Jediem. A pojď, nemám světelný meče. Hoď se mi nelíbí. What do you call this place? Captain Kenway's Folly. We will seal this place and discard the key. Until another sage appears, this door will remain locked. Filled with the blood of ancient men, Robert said, but are gone now. Then it's up to us to get over before the Templars catch hold of the place. You could join us in that.
after I fixed my manual. Doma? Takže my se nakonec vrátíme šťastně domů? It arrived last week. A nebo ne? Co tam je? Čti to nahlas. Kenway! Kenway, co tam čteš? Řekni mi to! Co snad není možný? Oni to prostě nechce říct. Ale strašný zloun. Kenway. Proč mi to neřekneš? No, mise sice dokončená, já nevím, co se stalo. Ano, mě to docela zajímá, ale... Hej, Jedi, proč to nepřečet na hlas? Huh? Oh, she was magnificent once. One of a race of beautiful, wonderful creatures. They created your kind. Did you know that? Your people were tools to them. That's all you have ever been. That's all you should ever be. One day soon, I hope. For the world is nearly ready for her return. Wired. Prepare for a second. Co mě to pícháš? It was her wish that I be here to greet her. It was her experiment that made it possible for my rebirth as one of these things. Je. Stay down! Get down on your back! Now! Got a gun? Guide me into the grave, beloved! I am your instrument! Put the gun down! Drop it! Drop your weapon! Je z něj mrtvulák. Jo, jsem v pohodě. Co se děje? Co se to děje? Pomoc! Takže to je docela zajímavý příběh. Co to mi to dopadne celý jinak. There you are. Thank God. I hope you feel well. You look good. Can you stand? Postavit se? Jo, ještě chodím. No, dobrý, chodím. Jsem zdravý jak rybička. A doctor came by, said there wasn't anything to worry about. That the liquid in the syringe was far, far below medical dose. I feel terrible about all this. About everything. All our evidence pointed to you, but it's John all along. God, the things we found on his computer. Whatever you need, we'll provide. You've done an amazing job. Speaking of which, our trailer is finished. Would you like to see it? I owe you that much. Tak jo, ukaž mi poutávku, aspoň se podívám. There we go. I uploaded it to your database. You can watch it here or at your ease. I think you'll love it. It really captures the essence of the era. Take care. And again, thank you. No, tak co teďka? Jo, hele. In a world where pirates rule the waves, these men will discover that nothing is sacred and everyone is committed to rum.
plunder, and women. Hola, ladies. This summer, Abstergo Entertainment invites you aboard for the adventure of a Brňo. lifetime. Se dobré So uputávka. sharpen your cutlasses, shine your hooks, and sail with the devils of the Caribbean. This virtual experience is nothing like Pěkný. Takže ještě si mám radit do animu, takže jestli bude konec nebo ne, to se dozvíme, uvidíme. Kudy, sem? Kudy dovnitř? Rovným, hele, jsou všechny postavičky, ty jo, těch je. Ještě je furt nějaký raz, dva, tři, čtyři, jo, nějaký tady chybí. No, takže tam to jo, ti dva, teda, co byli asasíni, který využili tady toho novodobýho mudrce, teda, jak to vypadalo. No. Aha. No dobrý, takže aspoň víme, že pomáháme asasínům, ale podíváme se, mě fakt zajímá, na to skončí ještě. Jsem zvědavý, jak to teda celý dopadne. Tak už by to mohlo být. Ani našeho Kenuje tady nevidím. Se pohybujeme jako duchové. Co se to tu děje? Ukládám, načítám, hele, už to tady bude. Tak schválně. Jak to dopadlo s jeho ženou? To mě docela zajímalo. Gentlemen, how do you find it here? It will work for us, but our goal must be to scatter our operations, to live and work among the people we protect, just as Altair Ibn had once counseled. Until that time, it's yours as you see fit. Edward, Captain Woods Rogers survived his wounds. He has since returned to England, shamed and in great debt, but no less. I'll finish that job when I return. You have my word. No, až se vrátím, asi vrátím, ale... Co se stane, až se vrátím? Třeba někam... popluju? I'll be sailing to London in the next few months. I'll be a hopeful man if you will beside me. England's the wrong way around the globe for an ocean. Did you stay with the assassins? No, I haven't got that kind of conviction in my heart. You? In time. My mind is settled and my blood is cool. Co pak je to za vodičku? A very good man, Edward. And if you learn to keep settled in one place more than you'll make a fine family. Je dobrý táta, to jo.
To se uvidí teprve. Možná časem. To je ale doják. Vážně, vážně krásný. My jsme lidi mrtví. Asi další představy a vidiny. Sorry for my going and all. Dopak to je? No a máme tu konec. Takže gambleři a gambleřice, já doufám, že se vám tato série Assassin's Creed 4 Black Flag líbila. Přiznávám, že tam trochu technické potíže, ale nakonec se povedlo vyřešit. A doufám, že se vám to tady opravdu líbilo. Jestli si videa užili, tak stejně jako já. A pokud tady máte nějakou hru, kterou byste chtěli vidět v mém podání, tak ji zkuste napsat do komentářů a já se ji pokusím někde sehnat a uvidíme, co s tím půjde udělat. Takže nám tu ještě běží titulky, které tedy asi nepůjdou přeskočit. Nepůjdou přeskočit. Takže je tu asi... Ale můžeme řídit loď aspoň. Při titulkách. Se vůbec někam plujem, ale ještě někam furt plujem. A i tak už je prostě konec. Měl jsem to holčička, to vlastně? No a to asi tady v tom prostě nezjistíme. Maminka říkala, co pak to je naše dcerka. Je to možný? Já ti dám čluň, to je pořádná loďka.
Miss Jennifer Kenway, may I introduce myself? Jennifer Scott, if you please. I'm sorry, my daughter was raised by her mother, Caroline, until she passed away some years ago. Jenny prefers to use her surname to mine. Please forgive my ignorance. I will. She may not. Father, help me. This little rascal, however, is a Kenway. What's wrong, Nathan? I can't see the stage. Up we go. How's that? Fine. But won't your arms tire? Hey, I'm not so old as that. But if they do, then we shall quit this posh gig and go and meet your mother for some chocolate at once. How's that sound? Yes, please. Okay, hush now. No, takže to máme úplný konec s celým závěrem. Což jako jméno Hateman, nebo jak mu říkal tomu synovi, mě připomíná jméno toho templáře z Assassin's Creed 3. Že by tady to bylo dělé před 3. To je trochu zvláštní. No, necháme se překvapit, to vývojáři vymyslí dál. Samozřejmě tento díl byl zajímavý, aspoň podle mě teda. No a ještě teda udělám takový speciální bonus, teda, kterým uzavřem tady tu celou sérii, ve kterém teda dodělám ty asasínské kontrakty a doufám, že odměnou budou ty pistolové meče. No, takže doufám, že se vám celá série líbila. Teda to poslední video už do ní počítat asi nebudu. A pokud teda chcete vidět nějakou tu hru ode mě, jak bych to řekl, komentovanou, tak určitě ji napište dolů do komentů, já se na to podívám, pokusím se ji sehnat a zkusím ji pro vás natočit. Takže nezapomeňte, jestli to napíšete, sledovat tento kanál a třeba se tu brzo objeví. Doufám, že se vám zatím moje tvorba líbila, i když nebyla, přiznávám, dokonalá. V mnoha věcech by se mohl zlepšit, ale samozřejmě doufám, že to přijde. Zlepšení je znát a já vám teda přeju pěkný den, užijte si ho, buďte šťastní, veselí, venku sice sluníčko zrovna nesvítí, ale určitě nějakou zábavu najdete. Takže já se na vás těším u další série a zatím se mějte pěkně. Čau.